Business my hands.
Thank you.
должны ли прошло? To snad si nezasloužím. To jsou zkušenosti, promiň. To jsou ty promile, vole. Magra w dobołce?
cítíš, že je to. Tak máme tady finále kategorie neregistrovaných. O první místo se na stole číslo 10 utká Kama Fialek a na stole číslo 11 o třetí místo Pavko Cifrido.
už nevím. Ale vždycky v konto se vyprasí, kurva, nemůžu vyhrát. Otoč to!